Ahojte ľudia, bude nový príbeh, je aj na TikToku, takže bude to, že rodinka chudobných, toto ma len teraz napadlo, takže ideme na to. Ľudia, len vám chcem povedať, že bude to jedno dieťa a zoberie ju, keď bude mať 10 rokov a keď bude mať 9, tak ju zoberie rodinka bohatá. Už je príbeh. Už niekto do všetku kušu. A ináč, aby ste videli, toto sa volá Andulka. No jasně, a co to mělo být dneska? Došlo. Už asi tak týždeň to nebylo pitie. Já neuhlídám dneska. Já se nedivím, že mi jedna z těch Saiger napsala, protože já bych to nedal. Ale tak já jsem si tě takhle vzal bokem, protože jsem se tě chtěl zeptat, co tě trápí, když jsi mi vlastně napsala. A hele, kdo má míč, tak ten Nějaký návodíček jsem tu našla. Protože už mě to pořád to stejný dokola. Kamo, what? Třeba když jsem byl malý, když jsem A reálně, to jsem už věděla, len tak jsem to urobila. Pořád jsme se třeba mlátili a prostě jsme na sebe třeba zlí, ale teďka to vycházíme strašně dobře. Máme se strašně rádi. No tak uvidíme, třeba to nějak spraví. Jahodka. Pokusím se a Ahoj. uvidíme, co se bude dát dělat. Důka. Tak jsem si tady pro vás připravil nějaké aktivity. Třeba první, můžete schválně přijít tady v tuhle jámu. Pokud se dostanete na druhou stranu, tak vyhráváte. Něco jsem to myslím, že předtím viděla, tak. Nevím, kde to bylo, no. Dobré, necháme to tu. Tak, ideme. Kamo, niekedy budem chodiť s rozkami, budem robiť, lebo veľmi mám. To nejde, no. Akože tu je na peru napísané jedna vec. Ahojte všetci. Môžete so mňou pracovať na skládke. No, budete sami, ale to je jedno. Budete dostávať 30 za 1 sekundu, keď všetko dozbierate a tak, budete zbierať papiere a tak, budete stále dostávať 30 a 30 a môžete dostať veľa peňazí a budete mať veľmi peňaz. Bude part 2. No tak já to jdu teda dát, ne?